U tohoto vodopádu v Karlově Studánci začíná naše putování naučnou stezkou Bílá Opava a bude to opravdu skutečné horské dobrodružství. A taková cesta do kopce nám jenom prospěje. Přes vodopády Bílé Opavy se dostaneme k chatě Barborka a pak nás čeká cíl našeho výletu, a to nejvyšší vrchol Moravy Praděd. Půjdeme proti proudu Bílé Opavy, protože samotná stezka přes vodopády je jednosměrná, a to směrem nahoru. Zpět do Karlové Studánky se dostaneme autobusem z Ovčárny. A už po prvních metrech se před vámi otevře dechberoucí krása Jeseníků. Navíc cesta přechází z břehu na břeh, takže si Bílou Opavu můžete vychutnat ze všech stran. A pokud je hlavně po dešti více vody, tak to je teprve ten pravý adrenalin. U rozcestí na Paloučku se trasa podél Bílé Opavy větví. Žlutá turistická trasa vede kanionem těsně podél Bílé Opavy. Modrá turistická trasa, která je méně náročná, vede nad kanionem. My samozřejmě volíme tu první variantu, jen upozorňujeme, že trasa po žluté turistické trase je opravdu pro zdatné turisty, jinak ani jedna z tras se nedoporučuje procházet v zimě. Kanion Bílé Opavy spadá do takzvaného bezzásahového území. Proto tu vše musí zůstat přírodě tak, jak je. Příroda už se o toto popadané dřevo postará. Tak, tu lehčí část cesty máme za sebou a teď nás čeká taková trošku stezka odvahy. Upozornění je na každém rohu, ale nebojte se, pohyb kanionem vám ulehčí tyto povalové chodníky a žebříky, dejte si ale pozor na kamenné schody, které mohou mokré klouzat. A i když jsme zvolili tu náročnější trasu, za tyto pohledy to prostě stojí. Místo je hodně turisticky exponované, takže počítejte s tím, že tu nebudete sami. A kdyby se vám nedej bože něco stalo, na zábradlí lávek jsou uvedena čísla, takže pokud budete potřebovat pomoc, stačí toto číslo nahlásit a záchranáři vědí, kde se nacházíte. Jsou to takové orientační body, které se vám mohou hodit. Jinak kanion Bílé Opavy je součástí Národní přírodní rezervace Praděd, která byla založena 14. prosince roku 1990 a má rozlohu 20,3 km čtverečných. Nutno dodat, že se po celou dobu našeho výletu nacházíme v chráněné krajinné oblasti Jeseníky. Ještě pár záběrů a už míříme k chatě Barborka na malé občerstvení. Až půjdete od Barborky, nezapomeňte si všimnout tamhle těch skalních útvarů. Jmenují se Petrovy kameny. Ty se nacházejí na nadmořské výšce 1447 metrů a tak jde o třetí nejvyšší vrchol Hrubého Jeseníku.
Petrovy kameny jsou z botanického hlediska unikátním místem evropského významu, proto je vstup na ně zakázán. Petrovy kameny jsou známé hlavně díky tomu, že byly v 17. století dějištěm čarodějnických sletů. Podle pověsti dostali Petrovy kameny jméno po mladém kováři, který se zde ukryl se svou dívkou, dcerou správce sovinského panství, když prchal před jejím otcem. Ale už dost povídání, protože nás čeká další výšlap, a to rovnou na Praděd do nadmořské výšky 1491 metrů. A toto je vrchol našeho dnešního výletu, a to doslova a do písmene. Vyhlídkový ochos věže televizního vysílače na Pradědu. A výhled je tu při dobrém počasí do všech stran, takže jsou vidět Krkonoše nebo třeba Vysoké Tatry, ale i ty výhledy do okolí stojí za to, třeba na horní nádrž přečerpávací vodní elektrárny Dlouhé Stráně. Veřejná vyhlídka je ve výšce 73 metrů nad zemí. Praděd je nejvyšší horou Moravy, 5. nejvyšší horou v České republice a 2. nejprominentnější horou v České republice. Jeho prominence je 983 metrů. Prominence či význačnost je pojem označující relativní výšku hory. Počítá se jako převýšení mezi vrcholem a nejvyšším takzvaným klíčovým sedlem s nějakou vyšší takzvanou mateřskou horou. Jen pro zajímavost, nejprominentnější hora v České republice je Sněžka v Krkonoších. Ale zpět na Praděd. Praděd se pyšní jedním českým nej a to je nejvýše položený umělý bod v České republice, který se nachází na vrcholu Vysílače. Původně na Pradědu stála rozhledna, vybudovaná na začátku 20. století. Za druhé světové války byla využívaná Němci jako pozorovatelná a meteorologická stanice. Na rozhledně se podepsaly drsné klimatické podmínky, které na Pradědu panují, a tak i z důvodu nedostatečné údržby se původní rozhledna, která měla výšku 32,5 metru, 2. května roku 1959 zřítila. Z důvodu poptávky po televizním vysílání byla v roce 1968 zahájena stavba vysílače na Pradědu podle návrhu architekta Jana Lišky ze Stavoprojektu Brno. V té době byla také vybudována asfaltová silnice přes Ovčárnu na Praděd. Na rok 1977 bylo naplánováno dokončení stavby. Termín musel být kvůli špatným stavebním podmínkám posunut až na rok 1980. Dnes je stavba ve správě a majetku Českých radiokomunikací. Na patě věže se nachází kromě zázemí pro techniku k šíření rozhlasového a televizního vysílání také restaurace a hotel. Vysílač je vysoký 146,5 metrů. Z původní výšky 162 metrů jeho výška klesla po výměně anténního nástavce v roce 1993. Dnes je vysílač na Pradědu symbolem Jeseníků. A nás už čeká cesta pouze dolů na Ovčárnu, odkud nám jede autobus do Karlové Studánky. No, není to krásný pohled? A to je z dnešního výletu na Praděd vše. Vy si nás přijdete do odběru, abyste nepřišli o další epizodu, a my se budeme těšit zase za týden na dalším výletě.